Žádné světování s bezbranými. Tak hodně zdáš, jo. No tak. Vítej ve vyvolávačově žlebu. Jo, ení. To je v prdeli. A tak! Ty vole, to je střelecká! No, to mi naři bývají. Takhle! Už si ti vzalo. Píčo jedna. Ti nám dáváš docela. No, ale ona se utíká. Ty vole! No. On půjde zpátky asi. Hmm. A tak jako šlo by to, no, ale nesmím umřít. Musel jsem to oběhnout rychle, musel jsem vždycky jako nahoru kolem těch raptorů. Ne, nesmím umřít dřív, nebo nesmím mít větší level. Pak by to šlo. Tak dělejte trpaslíci, ty vole. Zbraně jsou pro sluchy. No tak. Já jsem si... Jo, dobrý. Ty vole? To je jedno. Jejich strach je oprávněný. Ach, kurva. Ty vole! No, tak to jsem v prdeli. Mě nechají vzít tu farmu, hovada, vole. No. Tyhle, úplně bych tam neriskoval, ty vole. Tak, počkat, zkusíme tohle. Oh. Ty vole, to je bůži. Ty vole, ta kunda prostě... Tak pojď, ty pičo. Hej, to není možný. Jak to, že mám... No, tohle jsem chtěl. Tyhle tak... Dobrý. Vezmeme ještě medvěda. A jdeme na to. Do prčic! No dobrý, to jsem... No, to je jedno. Ale... tak teď už je to jedno. Ale... No tak. Dupr! Tak to ne, holka. Ne. Já nemám manu. No. Tak pojď. Jestli si troufáš. Kurva, co jsem to udělal? Co jsem to udělal? Nevím. Do prdela jsem viděl. Zmáčkl zase něco blbě, ty vole. Tak, co pak si dáme? Tohle jsem... Tohle jsem, tyva, co jsem kupoval u tohohle, do píči, tohle to. Tak, vezmem to asi, takhle jdeme. Náš vztek nemůžeš ovládat. A máme... Ale... Fénixe, OK. Já jsem mohl medvěda dát, tyhle, na ní nejdřív. Umřel. Kůže se jsem teda kůže bez many. Ty vole, ono má čtyři... Ty vole, prdel! Ty píčo, vole! Skvělý, vole. A počkat, vezmeme medvědí. Ty vole! Žádné slitování s bezbranými. Jdi do prdele, kundo! Seru na tebe, vole, já jdu zpátky. Ty vole. I když, počkej ty vole, to bych neměl chodit zpátky v tuhle chvíli. No tak, dělej. Zkusíme to. Ale... Víc jsem... Jajajajaj. Ty vole. No tak. Jejich smrt jen posílí náš život. No vydá. Proč jsem? To je jedno.
No. Ty vole, jak to kurva? Hej, to je tak vypíčený. Ona měla být omráčená, ty vole. 400, 10%, 12 rychlosti. Beru tohle. Tak. Ale backuju. Úplně manu a mám konečně nějaký normální nákup. Tak pojď holka, zkusíme medvěda. Mezi tím doplní snad mana. Ašky. Bylo na mě? Jo. Děkuju. Je mrtka, ty vole. Ty vole! Píči. Ty vole, to je mrtka, vole. Tak, pohodělka. Ale... Dostala šestku do piči, vole. Jsem úplně nechtěl, ty vole. Piči. Naši pěst řídí živočišný instinkt. To je kunda. Ty vole. Ik, nepotřebuji ani, ani ten, vole. Ajajajajaj. Nesmaj, teda ignej. Tak pohled ty kundo. Ty vole, jak to, že to piči nešlo, vole. Doktor, no to seru, vole, kde jste trpaslíci dobrý už, jo? Já jdu pátky, vole. Vole, chcípně, chcípně. Nekompromisní. Dobrý, jdeme. Počka, tohle to vezmu. Tak, odešel okay. Ten můj. Teda, no, tři kilka a půjdu znova. Kde jsou? Ty vole. Ty vole, ono má. Není možný, ty vole. Tak pojď, ty píčo. No tak! Cože? Cipni! Ty mrtko jedna skurvená pi... Dobře. Tady vezmeme medvěda třeba, vole, jdeme. Ty vole, pěkný! Vole, už jsem měl to Včko. Že jsem na ně zkusil skočit, sorry. No tak ještě. Do prdele. Do hajzlu! Zkusíme tohle. Ty vole, tam zas jestli... nemám, ty vole! Ty, mohl bych dostat chytřejší trpaslíky, ty vole. Do prdele! Ne, oni tam prostě nejdou, vole, tak to já mrdám, vole. Ale pinču. Kurva, jsem to zase... Aj, když vole, to je půlka, tam doběhnu teda, když už jsem si vzal tohle. Tak, co pak tady vezmem? 8, 7, 9, vole, tak vezmem tohle. Ty vole. O! Oh, what the fuck? Da, dělej. Dobrý, jdeme zpátky, počkat, vezmem, kurva. Vezmeme medvědí, tak a pojď. Takže došla na to zelená, protože ultimátka. A, dobrý. Tak přečteme, co to dělá. A napěď se jako musí zelený na sebe, že to nás musí nabrát ochranou časovou ruhu. No tak. Ha. Tak kunda utíká, ty vole. Tak pojď, ty vole, pojď! Pojď ještě! No tak! Cipni! Pičo! Já ji neza... Do piči! Ik. Ale piču.
ty cooldowny prostě, jako jinak ten Silas prostě s tím healem je jako skoro nezničitelný, ale... Bez zavání. Já jsem... Nemáš cooldown, tak jsem prostě v řitě, no. No tak, ale... Můžete, jo, jsou tam. Takhle běž tam. Do prdele. Teď se ti to machruje, co, kundo, vole? Máš plný život, vole, děvko. 1500, 300. To si nedám, ty vole, úplně. A ultinu vlastně nemáš teďka, veď, jo. Hej. Kurva, to je děvka. No, tak to tam nejdu. Jo, dobrý, to je jenom ten pošuk. Tak velí naše cesty. Já si myslím, že tam doběhnu. Tak, co si koupíme? Za 500. Co bys taky chtěl za 500? A vezmeme si tady zdraví, ty vole. Tak, pojď. Máme, dobrý, jdeme zpátky. Vezmeme... Úplně v pohodě. Ježiši. Já jsem jdi... No, to je jedno, vole. Tak, pohodělka. Ty ve, to už máš tak třeba půl, ne? Jedno. O, tak jsi chudej, příbuznej. Nepřítel byl zabit. Kurva. Jdem to zkusit. Ty vole, to je kunda vyjebaná, vole. Náš vztek mě zastaví, ty píčo, vole. Jo. To by se tak na no. Tak můžeš. Tak, pojď. Ty vole, jsem idiot. To tak, pojď. Dobře! Nezastavitelný. Vezmeme medvědí. No tak. Nádhera. Do prčic! Vole, já jdu back, vole, vy se tady s těma poperte, jak chcete, ty vole. Počkat, co si koupí? 8, 5. Vlastně zdraví, půlteční poškození, 30 rychlost. A to bych mohl ještě tohle, ty vole. 10 dolárků, 10 penízků. Tak pojď. Já mám, nemám plnej, dobrý. To je strašně super, utosila se. Že ty když, já vlastně ještě nemám ani celý item. Ten hlavní, ten základní. Tak už od té chvíle nemusí řešit manu. Nebraní se svým instinktům, vyvolávači. Oni má prostě tolik. Ty vole, to je dosah jak... To není možný, ty vole. Tak pojď, ty hundo, vole, pojď! No pojď! No pojď, ty děvko, vole! Čipni! To si děl... Ty pičo, to... Do prdele, vole. Musíme tohle. Ne. A do prdele. Zase blbě prsty, vole. Do psí! Já jsem idiot, vole. Tohle. Tak ale běžte tam, vy kreténi! Ty vole, se posadu! Tam prostě nejdou, ty vole. No tak, nedám píči. Jak by řekl Snappy, free kill? Nabídnu si. Ale... Ty vole, teď se ti to zase bude machrovat, co, ty kundo? No tak promiň, no, že mi to zrovna jde s Bohem na rameni. Ale to neříkám na tebe, to říkám tady na tu píču.
Kurva, jich netrefil. Tomáš! A kolik tam mám? Kolik tam bylo? 9, že jo? Počkat, ty vole, potřebuju. Ty vole, to nedám do píči. A i to co? Slitování. Já umírám! 500 do psí díry, vole. No. Ale počkám, vole. Pojíčka. Ježo, počkáme. Asi piš. Tak, a jdem na ní, vole. Teď jsem připravený. To snad ne, ty vole. Co snad ne? Nepřítel byl zabit. No tak, máme medvěda, máme medvěda. Tak pojď. Tak pojď. Se svým instinktům vyvolávač. Ty vole, kde seš? Zase utíká, vole, zase zdrhá, vole, pičo. No tak! Dobrý, je dole. Tady zkusíme. Ty vole. Tě Luca. Ježiši. No tohle je hodně pěkný. On to nějak nepoužíval. Cože? Prošel jsem? Tak ale trpaslíci, pojďme na tu věž, ty vole. A kurva. Proč mi někdo neřek, že jsem do nějaký časový master? Nebo co to je za piču se? Co to? Časový master. No nějaký hodiny tam hodil, pošuk. Žádné slitování. Tak to zkusí, tak pojď, hol. Proč zase... mi řekl, že jsem tady nějaký jiný master? Zase Annie, ty vole. Z hory ti tam šla. Co mi Leona? Koukneme se za Lutinu. Ty jako nevím, jestli jsem to prošvih, ale ta Annie zatím jako tu ultimátku nedala nikdy. V téhle hře. Je medvěd na tebe vyskočí. To si myslím, že jsem nezažil. Tak to zkusíme. Tak to jsem ty vole posral. No i když neposral, ty vole, pojď, trh si. Dobře! Mástra máme teď tady. Cože? Kde svojího mástra máme tady? Počka, tady to si dáme. Tohle se mi líbí. Tak ale... Ty vole, on utek. Můžete ty vole něco dělat? No, jdeme na to, tady dáme medvědí sílu zas. Doppelfix! Zas ten časový master. Doprdele, já jsem kokot! Piči, vole. Počkat, zkusíme. Piči, vole, zastav... Ty vole... Ty vole, a ta odolná k svině. Ne. Zapomeň, holka, zapomeň. Tak pojď pod věžičku, jestli si troufneš. Netroufneš, co? A vidíš. Já mám nepůjde, vole. Tak to zkusíme tímhle způsobem. Tak, co pak si koupíme? Tohle. No tak, tohle. Vezmem teda bodky. A co dalšího? Počkat, jdeme. Co dalšího? Zdraví, poškození. Útok, zdraví, mana. Hele, já jdu asi bez. Co jsem kupoval na něj, tyhle do píči. No. Nevím, nevadí. Vezmem to takhle. Ale jdem na ně, jdem na ní. No, taky ultimátku. Tak, ale kurva. No tak, pojď, holka. Ty piču zase! Dobře.
A jdi do háje. Díky. Naši pěst řídí živočišný pěst. Dobrý. Prvno tady to. Tak pojďte. Tu matku tam tý z krávy. Jo, dobrý. To se lako. Ale druhá věžička je dole. Pašák. Tady se mi bude líbit líp. Ale ti toho je. Kurva, amumu! Do prdele, do prdele! Pičo! Já jsem, jo, neměl jsem nic. Nevadí. Tak, co se aspoň tady budu mít čas, počkat, kolik mám, jo, dobrý, půl minuty na to, abych vybral další rychlost. Tady to, no, to je ono. Amumu, jo. Berem. A tohle nebo tohle? 700, berem tohle. Tak. Pojďte, pojďte ještě. Prčic. Myslím, že jsem ji zapálil, ale jaha, zapálil. Ježiši. Pěkně. Tak jako chápeš, hele, já jdu asi back. Ty vole, to jsou kreténi. No, skvělý, vole. Počkat, já to udělám takhle. Já se trošku zvýším asi. Vždyť jsem, ale... Zase amumu. A do prdele! Ty vole, dva to jdou tady po mně. Jaký tygr, lev? Klidu. Ty vole! To bylo za dosah, ty vole. Oj, moment, díky. Ty vole. To možné? 3, 2, 1. Je moje. To tak jsi šnegr. Ty vole. Počkat, já tady medvědí. Ty. Tak ale kde se? Já tady, dobrý. Zas neviděl. Víš, tady ještě věš. Yeah! No vole. Sorry nevíte. Vole! Jsi se posral vole. Neposeru vole, ty jsou mý. Zmíš. No asi nejsou, když jsem ho zabil já vole. S tvojí pomocí teda. Tak jedem! Tak pojď, holka, vole. Ty pi! To prd! Co je zas tohle? Jo, medvěd! No vydá. Hele, amumu. Time master! Jde dolů. Nejde. Jak to že? To je hajzl. To toho zabiju znova. Dobrý, ale teď jsem mrtvej. I need léčení! Dobrý. Co tady to zas, tom nejdu. Ježišmarja, to jsou ďatka pro boha. Kurva! Nějaký tygr! Lev! Nebo co to je zase raid? Do hajzlu. Jdeme! Tady nemáme trpaslíky zas, ty vole. Hele, potem. Dík. Udíkni si to. Počkej, ne, podběží, ne. Tak počkej, jdem na ní. To nejdem, ty vole, amumu! Ty smrde! Tak, léči! Kurba. Ty vole, nevím, jako pod tou věží, ty vole, bych se ho zezdržoval. Máš flash na stěně, je to možný? Ježiši! Co tady máme?
Jdu prčit! Kurva. Ty vole, proč jdou? Piči, vole. Kurva, jsem chtěl pryč! Dobrý. Hej, do pr... Já si jí mohl dostat. Mohl jsem jí dostat, ty vole. Díky. Já zase nebudu mít manu, ty vole. Jdu pr... Nemám manu! Tam ti nepomůžu moc, jako, že jo? Kurva. Díky. Ale chtělo by to kromě léčení i zvednout ma... Do prdele! Ty vole. Dobrý. No kurva. No nic, tak jdem na medvěda. Do prčic, zase. Kurva! Tam šel moc zbrkle, vole. Ty vole. To je moc. Ty vole. A už to bylo pěkný. Berem tohle třeba, co tady máme. Uči magii, beru tohle. Ale 7. Tak to vezmem. Počkat, jsme na tom. 20 vteřin. 300. Ty vole? To mi říkal ta Tristana nezdeda. A myslíš, že už je konec? Nejspíš ne? A už jdu. Ty vole. Mám postavený klobouček. Jedr, než jdu ti pomoct. Tak kde jsem? Teprv u řeky. Ne, to je zase někdo jiný. Už jsem tady! Tak, teď sledujte, jak se to dělá. No, možná, že takhle se to nedělá! Sleduje. Ty vole! To prdele. Já myslím, že ta věž už bude zničená, ty vole. Tak, ale žádný kill už nebude. Ty vole. Sorry, už jsem to, nechtěl už jsem umřít. Tak já jsem skoro nezahral, ale.